Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 30. března 2023 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na věc. Turecký prezident Erdogan uvedl, že Putin by mohl 27. dubna navštívit Turecko. Erdogan řekl, že nedovolí západním zemím zatáhnout Turecko do války proti Rusku. USA vyčlení 690 milionů dolarů na sponzorování opozičních médií v různých zemích, píše The Hill. Biden vyčlení kolosální peníze na podporu v uvozovkách nezávislých médií a provádění v uvozovkách demokratických reform v zahraničí. Peníze poputují do celého světa na boj proti korupci, na podporu svobodných a nezávislých médií a na ochranu svobodných a spravedlivých voleb. Jak řekl prezident Biden, v současné době se nacházíme v době zlomu, co se týče budoucnosti demokracie v USA a na celém světě, řekl úředník z Bidenovy administrativy. Finanční podpora byla avizována v rámci příprav k summitu pro demokracii. Ukrajina je územím největší náboženské svobody v naší části Evropy, okomentoval ukrajinský prezident Zelenský vyhnání mnichů ukrajinské pravoslavné církve z Kyjevsko-Pečorské lavry. Ukrajinský portál Strana uvádí, že pravoslavní věřící ukrajinské pravoslavné církve strávili téměř celou noc v Kyjevsko-Pečorské lavře v obavách z obsazení kláštera. Čína a Brazílie podepsali dohodu o odmítnutí dolaru ve vzájemném obchodu a vzájemném vyrovnávání v národní měně. Dohoda podle Fox Business sníží náklady a podpoří větší expanzi bilaterálního obchodu a usnadní investice. Čína od roku 2009 předstihla Spojené státy jako hlavní zahraniční obchodní partner Brazílie. Azerbajdžán ovládl řadu výšin a území na hranicích s Arménií, uvedlo ministerstvo obrany. USA během cvičení na vojenské základně Fort Campbell, Kentucky, se při letu srazily dva americké vrtulníky Black Hawk, uvedl list The New York Times. Podle médií zemřelo 9 osob, důvody havárie zatím nejsou jasné. Americké letectvo má více jak 540 stíhaček F-35, ale pouze 53,1% z nich je vhodných pro bojové mise, výcvik, bojové lety a předváděcí lety. Méně než 30% strojů dokáže plnit všechny své úkoly, uvedl generál letectva Michael Schmidt ve zprávě připravené pro slyšení v leteckém podvýboru sněmovního výboru pro ozbrojené služby. V posledních letech se situace zhoršila. V roce 2020 byla průměrná míra částečné provozu schopnosti stíhaček 69%, plná asi 39%, vyplývá z údajů americké účetní komory. A stále zůstáváme ve Spojených státech amerických. USA odmítly nákup hypersonických střel od společnosti Lockheed Martin. Poslední testy zbraní selhaly. Informuje o tom agentura Bloomberg s odvoláním na prohlášení náměstka ministra letectva pro akvizice Andrewa Huntera. Podle něj proběhnou dva dodatečné letové testy v rámci programu ARRV. Následně ji ale letectvo nekoupí. Během nedávných testů se během letu ztratilo datové spojení se zbraně, upřesňuje publikace. V
Ukrajina. Ukrajinský ministr energetiky German Galuščenko v rozhovoru s novináři navrhl, aby se mezinárodní energetické společnosti v uvozovkách podělili o neplánované zisky s Kyjevem. Domnívá se, že vydělali dobré peníze v důsledku energetické krize, která vznikla kvůli konfliktu. A zůstáváme na Ukrajině. V Kyjevsko-Pečerské lavře se od rána scházejí věřící, chrám je plný lidí. Ukrajinská pravoslavná církev hlásí, že služba probíhá jako obvykle. Arménská vláda schválila návrh smlouvy o vojensko-technické spolupráci s Českou republikou. Země budou spolupracovat v oblasti školení specialistů a technického personálu ve vzdělávacích institucích. Americký senát schválil návrh zákona o zrušení práva na použití vojenské síly v Iráku. Mohlo by se jednat o první zrušení povolení válčení za více než půl století, píší The New York Times. Zastánci zákona tvrdí, že bude odrážet současný status irácké vlády jako partnera v regionu. Odpůrci se také domnívají, že odebrání povolení bude signálem slabosti, zejména po chaotickém stažení amerických jednotek z Afghánistánu, poznamenává Wall Street Journal. A k nám do České republiky. Český olympionik David Svoboda v rozhovoru pro ČT prohlásil, že politika do sportu nepatří a podpořil účast ruských a běloruských sportovců na olympiádě. Cituji, může to být klidně mýlka, co já vím, já to nevím, nechci to rozhodovat a nemám ambici to rozhodovat. Reaguje sportovec na slova, že Rusko je vnímáno jako agresor. Svoboda oddá zákaz startu ruských a běloruských sportovců na olympiádě. To je podstatná část světa, argumentuje tím, že asijské nebo africké komise sportovců jsou pro účast těchto sportovců a podle něj ani v Evropě na tom není shoda. Svoboda je šéfem komise sportovců Českého olympiádu. Olympijského výboru a členem Dukly, která spadá pod ministerstvo obrany. Ministerstvo se od Svobodových výroků ale distancovalo, prý že zpochybňoval zločiny, které Rusko páchá na Ukrajině. Ale z tlaku zuřící hordy později Svoboda couvnul a snažil se všechno svést na nepochopení. Je vidět, jaký je Česko demokratický stát a jak se lidé nebojí říkat to, co si myslí. Zůstáváme doma. Fakultní senát podržel děkana Ševčíka proti rektorovi Vysoké školy ekonomické. Akademický senát Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze se zastal svého děkana Miroslava Ševčíka, kterého chce rektor Vysoké školy ekonomické odvolat za nevhodné chování na veřejnosti. Senát přijal usnesení, že se záměrem rektora nesouhlasí a dříve uvedené důvody jsou pro odvolání nedostatečné. Senát tak nechá na rektorovi univerzity Petru Dvořákovi, zda využije své pravomoci a děkana odvolá. Bylo zveřejněno usnesení fakultního senátu. Prohlasovalo 6 členů, 2 byli proti a 1 se zdržel. Členové senátu konstatovali, že mediální interpretace událostí, ke kterým došlo po skončení protivládní demonstrace 11. března na Václavském náměstí, nepřispívají k zachování dobrého jména Vysoké školy ekonomické, ale chování děkana považují za lidsky správné a zcela pochopitelné. Prezident Petr Pavel řekl, že na ústavní soudce navrhne kandidáty, o nichž nebude mít pochyby. Prezident Petr Pavel hodlá navrhnout na ústavní soudce jen takové kandidáty, o jejichž kvalitách nebude mít pochyby. Pavel to řekl v dnešním vystoupení v horní parlamentní komoře. Senátoři prezidentovi nominanty do ústavního soudu schvalují. Letos skončí mandát celkem 7 ústavním soudcům, 3 z nich už začátkem května. Francouzské četnictvo zakázalo lékařům poskytovat pomoc demonstrantům zraněným během rozehnání protestu v Saint-Solin. Le Monde a Mediapart zveřejnili záznam rozhovoru s lékaři,
kteří tvrdí, že policie jim neumožňuje pomáhat zraněným. Tehdy bylo zraněno 200 lidí, z toho 45 těžce a dva jsou stále v komatu. Polsko hodlá od ruských sportovců požadovat písemné odsouzení speciální vojenské operace. Pokud bude tato podmínka splněna, bude sportovcům umožněna účast na evropských hrách, které se budou konat od 21. června do 2. července v Krakově. Pokud ruský sportovec podepíše takové prohlášení, pak si myslím, že to bude důkazem morálky a bude se moci účastnit soutěží, řekl polský ministr sportu a cestovního ruchu Kamil Bortniczuk. Vracíme se do USA. Tajvanská prezidentka Tsai Ing-wen dorazila do New Yorku na návštěvu, která vyvolala hrozby odvety ze strany Číny, pokud se setká s předsedou sněmovny reprezentantů USA Kevinem McCarthym. Nyní cituji zprávu z Foreign Affairs. Xi Jinping uvedl, že připravuje Čínu na válku. Na každoročním březnovém zasedání čínského parlamentu a jeho nejvyššího politického poradního orgánu se Xi Jinping dotkl tématu připravenosti na válku ve čtyřech samostatných projevech a v jednom případě svým generálům poradil, aby se odvážili bojovat. Vyjádření Fórum 24 ke sportovci Svobodovi. Novinářská žumpa Fórum 24 jede bomby. Svoboda řeší sport a nikoli politiku. Nemá aktuálně jediný možný správný názor. Logicky má jít před soud. Tolik Fórum 24. Ruský Rosatom získal stavební povolení na zahájení výstavby třetího energetického bloku jaderné elektrárny El Daba v Egyptě. Rakouská bankovní skupina Raiffeisen Bank hodlá prodat nebo vyčlenit do zvláštní struktury svoji ruskou dceřinou společnost, což vyplývá ze zprávy banky Protisk. Evropská unie a země G7 se zatím nedohodly na změně cenového stropu na ruskou ropu, uvedla Evropská komise. Rakouská opozice opustila sál parlamentu poté, co začal online projev Zelenského. Na stolech politici nechali nápisy Místa pro mír a Místa pro neutralitu. Před budovou se rovněž koná shromáždění proti projevu ukrajinského prezidenta. Česko letos podle zprávy OECD čeká mírná recese a vysoká inflace. Česko letos čeká mírná recese, hrubý domácí produkt HDP klesne o 0,1% v příštím roce přijde oživení a ekonomika vzroste o 2,4%, uvádí to zpráva Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD, kterou dnes představili premiér Petr Fiala a generální tajemník OECD Matthias Korman. Na tiskové konferenci v Praze Česko se podle zprávy i nadále bude potýkat s vysokou inflací. Letos bude 13% a příští rok 4,2%. V americké Minnesotě vykolejil vlak s etanolem a kukuřičným sirupem. Vypukl požár. Obyvatelé z okolí byli evakuováni. O obětech a příčinách mimořádné události nejsou žádné informace. V březnu jde o již nejméně šestou vlakovou nehodu v USA. V pondělí vykolejil v severní Dakotě vlak s nebezpečnými látkami. Na území Kyjevsko-Pečerské Lavry se objevili policisté se samopaly, hlásí Ukrajinská pravoslavná církev.
České ministerstvo obrany zkoumá možnosti, jak potrestat Davida Svobodu za jeho slova o ruských sportovcích. Výroky olympijského vítěze v moderním pětiboji, člena armádní Dukly a předsedy komise sportovců ČOV Davida Svobody o možném startu ruských a běloruských sportovců v kvalifikacích či na olympijských hrách neuneslo ministerstvo obrany České republiky. Podle ministryně obrany Jany Černochové vedení rezortu teď zvažuje způsob jeho potrestání. Na otázku médií, zda měl Svoboda zvážit své setrvání v Dukle nebo půjde o nějakou formu jeho potrestání, uvedla, že musí od personalistů dostat nějaké informace ohledně toho, jaké jsou možnosti podle zákona. Tolik, paní ministrině. Svoboda svůj postup vysvětloval tím, že se jen snažil hájit práva sportovců, aby nebyli diskriminováni kvůli své národnosti. Šlo mi o ochranu nevinných sportovců, zdůraznil. Podle jeho slov se kvůli svému vystoupení s Černochovou ještě nesešel. Já jsem podřízený, takže pokud budu vyzván, tak si s ní o tom pohovořím. Teď ale nejsem v pozici, že bych se jí ozýval, poznamenal. Vyzdvihl, že jako voják by neměl mít žádný politický názor a že nemá osobní ambice šířit své názory. A ještě slova o olympiádě. Rozhodnutí o účasti ruských sportovců na olympijských hrách 2024 v Paříži padne nejdříve rok před začátkem her, uvedl šéf Mezinárodního olympijského výboru Thomas Bach. Letní olympijské hry v Paříži se budou konat od 26. července do 11. srpna 2024. Švédské potravinářské řetězce zmrazují ceny po opakovaných jednáních vlády, oznámily přední švédské potravinářské řetězce bezprecedentní rozhodnutí dobrovolně zmrazit nebo snížit maloobchodní ceny široké škály potravinářských výrobků. Jedná se o základní potraviny, jako je chléb, drůbež, konzervy, dětskou výživu a hygienické výrobky. Armády Jižní Koreje a Spojených států uskutečnily rozsáhlá cvičení obojživelného přistání. Cvičení se zúčastnilo 30 lodí, 70 bojových letadel a 50 výsadkových vozidel. Podle vícero expertů není účelem tohoto cvičení obrana před KLDR, ale procvičit si společné akce v případě možného střetu s čínskými ozbrojenými silami. USA. Trump řekl, že Biden je přímo zodpovědný za krach bank a vytvoření ekonomické katastrofy, která se bude jenom zhoršovat. Na Slunci byla objevená nová obrovská díra, je 20krát větší než Zem, řekl New York Post. Díra uvolňuje slunečné větry, které dopadnou na planetu, tedy na planetu Zemi, do pátku. Magnetická bouřka a větrné proudy mohou znefunkčnit satelity, což ovlivní internet, mobilní komunikaci a GPS. Ještě se vrátíme do USA. Podpora Donalda Trumpa v preferencích stoupá, momentálně je více jak 50%. Informace je z Fox News. A v poslední zprávě se podíváme do Evropského parlamentu. Poslanec Evropského parlamentu Veles. 70% Evropanů je proti protiruským sankcím. Poslanec Evropského parlamentu z Irska Mike Veles řekl, že Evropská unie neposlouchá své občany, z kterých většina by upřednostnila mír před odporem vůči Rusku. Průzkum Rady Evropské unie pro zahraniční věci z června minulého roku ukázal, že více jak 70% občanům Evropské unie by upřednostnilo mír před pokračováním pokusů potrestat Rusko. Proč Evropská unie stále podporuje hloupou, zástupnou válku mezi USA a NATO, uvedl na svých sociálních sítích.
protože hlas rozumu zrušila i novodobá agenda. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.